My jsme kdysi s mým kamarádem dlouholetým. A já vám ho dneska můžu i představit, on sedí tady v první řadě, je to Pavel Zedníček. Když jsme byli mladí jogárci, ne, kurďa, tak jsme jezdili po jeho rodném Valašsku, sbírali jsme hlášení místních rozhlasů. To určitě znáte z vlastní zkušenosti, ale my jsme si zapisovali ty perly, viď, Pavle? A teď tam bylo takové jako třeba pazar, pazar, hlášení místního rozhlasu. Občané, kdo si ještě nevyzvedl brambory, nech se dostaví k JZD, bude mu tam nakopané do pytla. Pak bylo další takové noblesnější už, jo? Pazar, hlášení. Občané, našli se klíče. Jeden fabický, jeden dozický a jeden takýto. A pak se jeli s Pavlíkem jedno takové oblíbené, ještě. Pazar, hlášení. Plavčík bazéna, nech se okamžitě dostaví do kanceláře plavčíka bazéna. A už nemusí, už je tu. Ale já teda ze všech těch hlášení jsem měl nejradši jedno, který začínalo tak normálně. Tak jak ty hlášení většinou začínávají. Takový to... Jedna, jedna, dva, dva, jedna, tři, dva, jedna, dva, dva, jedna. Dva, dva, tři, dva, tři, dva, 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 tři, dva, dva, dva. Karle, jde to ven? Co podívaj oknem, vole, ne? Počkej, já ti to ještě nahlásím, jo? 2, 2, 4, 3, 2, 8. 5, 2, 4, 2, 2, 8. 3, 2, 4, 3, 2, 8. Poli prdel, Karle, kosum. Jde to? Takže mě to vyjet. No, vyjet mě to, já jim to řeknu, jo? Občané! Oh, geez.